Čau čau, já jsem Mates a mám tady pro vás další let's play z Vodka, u kterého vás vítám. A my jsme na Endsku, máme tady samý třetí týry, jsou tady nějaký artiny. A my pojedeme tady doleva na tu dlouhou rovnou uličku, kde se pokusíme nějakým způsobem něco vystřelit, jestli se nám tam něco objeví samozřejmě. A nicméně samozřejmě tohle bude asi dobrá pozice pro to TDčko, předpokládám, protože my musíme hledávat pozice na dálku, aby nás někdo nemohl ujezdit nebo prostě kroužit kolem nás a během toho nás ustřílet. Takže chvilku si tady počkáme, jestli se nám někdo objeví nebo ne. Den Stuart by mohl něco naspotit s trochou štěstí, ale nepředbíhejme. Teď jsem si všiml na radaru, že tady nás objíždí frajer. Snad zkusím rychle takhle mrknout na něj. A jí zkusím. A já ho dingnu zezadu, no ne, ne, pojď. A teď jsem prostě nepředsadil, to byla chyba ta druhá střela, ale tý první je teda škoda. Nicméně, my tam máme dvě artiny, které oni rychle objeví, jsou tam dokonce dva ty lehký tanky. Takže já se tam asi zkusím stahnout, ačkoliv nevím, jestli tam budu včas, ale to naše TDčko to tam samo nezvládne. Bohužel se není AFK, nebo pryč od, nebo prostě, že nehraje. Zatím tam nic nevidím ještě, tam mám barák, ale to TDčko už se o ně pomalu stará. Nicméně nám zničili obě artiny a to je špatný tohle. O nic tam už asi nemusím jet, protože už tam není co zachránit víceméně. Artiny jsou mrtví, takže my se můžeme starat tady opět o to město. Tak nějak se o to pokusit teda samozřejmě. Tak tady nám nahání ten náš středák, to medium dvojku. Tady Stuart, já bych tam rád jel pomoct, kámo, ale to nestíhám, ten je mrtvej. Ale aspoň se tam můžeme na něj mrknout, třeba dáme mu nějakou damage, aspoň, přinejmenším. Máš jednu. Máš druhou. A tady máš ještě jednu. Tak čau. A my můžeme teda dál se podívat, tahle čeká další, tam čeká Stuart. Uvidíme, se nám ukáže, já si myslím, že asi spíš ne. Oh shit. To byl kousek tohle, to byla Artina. Ne, to nebyla Artina podle mě. Podle mě to nebyla Artina, a tady vyjíždí lehký tank. A to jsem nestih. Bohužel to jsem nestih, tyjo, je to škoda, mohli jsme ho zabít. Má posledních pár healthů, tudíž může dál spotovat, může dál dělat problémy. A já teďka zkusím otočit a vzít to na tu levou stranu, protože je velmi pravděpodobné, že on pojede právě tudy. Tak se na něj tady nějakým způsobem počkat. Já si myslím, že bys tady mohl ukázat každou chvilkou. Tak ty doufám, že mi nikdo nevěde dozad. Já tady chvilku zkusím takhle kempit, protože já si opravdu jsem přesvědčený o tom, že tudy pojede. Uvidíme, jestli budeme mít pravdu nebo ne. Zatím se nic neděje. A jde nám se na pomoc jeden lehký tank. Ty se nám objevil nějaký stíhač tále, ale to není ten, na který čekám. Já čekám na to jedno, který měl opravdu málo healthů, který se objevil právě tamhle. A já zkusím věc, možná jsem do té. Dobrý, už je po něm, super. Vedeme 11:10, bitva je to velmi vyrovnaná. Ty, co to mám za čáru na tom radaru před sebou, to jsem tam nikdy neměl. Byl vlastně nějaký update, předpokládám. Tak, a tady se nám objevil Marder 2, na kterého se pojedeme podívat. On dostal teďka čočku už tále od PZka našeho. A o něho rychle dorazí, takže v pohodě, ale teď nás začal tále kepovat. Takže já to tam rovnou otočím, když jsem rozjetej a jedu přímo k našemu baseu. I když ty dostal čočku od někoho, nevím od koho, asi od toho Stuarta a asi už tam snad dlouho nepřežije. Protože má posledních 5 healthů a našeho dorazili skutečně. A zbývají tudíž už jenom dvě nepřátelské artiny, které budou pravděpodobně v nepřátelském baseu nebo někde v okolí nepřátelského baseu. Takže my se tam pojedeme podívat a snad se nám podaří rychle zneškodnit a tuhle bitvu ukončit v náš prospěch. Jedeme takhle všichni pohromadě pěkně. Nicméně, tady ty dva tanky před náma jsou oba na jeden hit cirka od té artiny, kdyby dostali přímý zásah. Takže ještě bych to nepodceňoval úplně, ale měli bychom to asi zvládnout, jsme přece 4 na 2 artiny, to by neměl být zase takový problém. Ke všemu jedné dvojkový týr. Takže uvidíme, kde se nám naspotí, už to tam naši vytahujou. A tady naspotili obě dvě artiny, které nebudou mít pravděpodobně dlouhého trvání, protože jsou v pohybu, minimálně jedna je v pohybu. A minula jednu svoji střelu, takže teď by ho jedině musel zachránit ten Lloyd, protože Sexton podle mě vystřelil. A náš Stuart to tam dobře řeší zatím. Uf. A myslím si, že tohle je vyhraný, protože ten Lloyd teďka vystřelil, že nebude mít nabito, ten Stuart to klidně mohl vyjet, nicméně už ho tady střílí náš druhý Stuart, M3. A už zbývá poslední artina, Sexton 2. Která trefila Stuarta, ale on přežil, takže tam už ani nejedu, ten ho prostě rychle rozšvíká, myslím si, že to nebude menší problém. A je po něm skutečně, takže paráda, první bitvu jsme vyhráli.
ačkoliv moc demy jsme si podle mě nedali, ale mrkneme se na to. Tak šup, načtě, máme tankistu třetí třídy, potom máme učenou palbu. Když se podíváme na týmový skor, tak jsme relativně vysoko, co se našeho týmu týče, ačkoliv 200 damage není moc, ale my jsme to ani moc nepotkali, takže to, co jsme mohli, tak to jsme nastříleli. A podrobnou zprávu, 5 výstřelů, 4 zásahy, 3 průrazy, viděli jsme si 5000, kolik jsme z toho měli zkušeností, 500 zkušeností a já bych se mohl mrknout, jestli nemůžu něco vyzkoumat náhodou. Máme 1400, no to rádio kašlo, já bych říkal, to dělo, takže já to nechám bejt a jdeme se mrknout na další bitvu s naší KV1. Tak jsme na ohnivém výběžku a my to dneska zkusíme vzít na místo, kde je na Prochorovce klasický kopec, což znamená někam na tu nultou linii. A zkusíme nějak to tam uhrát na tamto místě. Mám pocit, že jsme tam v Let's Play snad ještě nejeli, anebo jeli, nevím, teď si to nebavuju. Aspoň si to teda nepamatuju, pokud jsme tam někdy jeli. Nicméně to tam dneska zkusíme, protože jsme měli docela dobrý spawn, nebo jsme docela blízko toho místa, takže se tam zajdeme mrknout. A teďka přemýšlím o ně naše routury, takže já to asi nebudu objíždět, tam teda pojedu za nima spíš, protože nerad bych někde, aby mě vyndali zbytečně na nějakým místě, jenom protože jsem jel sám, tak radši pojedu s našima, doufám, že si nějak tady nezajíždíme. Tady letadla jak lítají, tyjo, tady to je docela normálně válečná vřava, tyjo, na téhle mapě. A kam jedete, kluci? Jedete tady nahoru, jo? No tak fajn, tak snad ví, kudy jedou. Tak pojedeme za nima. Věřme tady KV85, že ví, kam nás táhne. Tak za námi jede ještě M6, což je teda šestý týr. Je to vlastně ten tank hned po té jedna heavy a jak vidíte, tak jsou si strašně podobný ty tanky. A já mám pocit, že ta M6 mi moc nevyhovovala, tyjo. Že ta heavyna pro mě byla normálně lepší, jestli si to dobře vybavuju. Ale už to moc nepamatuju, nevadí. Jedeme dál, KV85 už tam sjíždí do té řeky opět, aby mohla přejet vlastně na tu druhou stranu a vyškrábat se na ten pahorek, tamhle ten, kam pojedeme i my. Tak šup, jedeme. Tady čeká naše Artina, která už tam po něčem střílí, tak věříme, že úspěšně. Nicméně bohužel už prohráváme 2-0 na killy, protože nás trošku skrouhli. Ale my už se dostáváme pomalu na naše pozice, takže by se nám snad mohlo podařit ještě ten průběh nějakým způsobem ovlivnit, případně zvrátit. Jinak jsou tady teda 6., 5. a 4. týry. U nepřítele 3 artiny, u nás 2 artiny. A jedeme dál, tamhle se nám objevilo nějaký stíhač. Pěkně z boku, takže mu tam pošleme takhle. Pěkně dostalý. To se vždycky cení hit 6. týru. Nebo týru, které je vlastně o jeden týr výš, než je vlastně váš osobní tank. Takže to se určitě cení. A tady se nám bylo ještě VKčko, na který asi neuvidím. Protože bude nějak za těma barákama. Tady by možná, ne, nebude tam žádná špída. Můžeme jít dál, tady nemá smysl zatím zastavovat. KVčko na něj vidí. A dávám docela dobrý hity, tak věřme, že to vydrží. A co paty tále M6ko? Hele. Já to minul. Nabij to, pojď. Pojď, naláduj to, pojď. Tak tále jí máš, kámo. A já mám prostě jsme ho trekli, teď jsem jistý, jestli jsem dobře viděl tu silu. Ježišmarja. No sorry no, ale já jsem ho naštěstí neprostřelil, ale já opravdu nečekal, že bude couvat. Pane bože. Nic, jedeme dál. Už tam nevidím tu M6ku. Nicméně minimálně jeden hit jsme jí dali, možná i druhý, těžko říct. A my se přesuneme dál k tomu kopci. Jestli tady něco neuvidíme, já se takhle trošku najedu vejš na ten kopeček, abych přece jenom trošku líp viděl přes ty baráky. Tak tady nějaké lehké tanky jezdí, na ten asi neuvidím, to se mi asi nepoštěstí. A tamhle ta heavyna taky se zatím neukazuje, nicméně ta si ukázala ta M6. Tyjo, tahle to AMX, tyjo, to by se hodilo skrouhnout, protože on tam bude spotovat hodně. Tak já se nemrknu takhle, nemrknu, tyjo, on se z těch opravit, to je škoda. To je škoda a my teďka nic nevidíme, takže já můžu jet asi dál pomalu, možná bych se mohl zkusit nějakým způsobem mrknout tady na tu M6. Ačkoliv to nebude úplně jednoduchý, protože určitě tam nebude asi sama. A co pa ty tamhle vymýšlíš s tím, ne, ty jsi za kopcem. On je za tím náspem, takže na toho nevidíme, ale tady na tu M6 co nevidět uvidíme. Otázka je, jestli zvládneme odsud prostřelit. Tak já si pěkně domířím. A prošla, super, je po ní. Tak dále se nám byl ten lehký tank. Ne, netrefil.
Netrefil, myslím si, že to předsazení jsem trefil, bohužel on nějakým způsobem stihl uhnout, takže to úplně nevyšlo, ale co se dá dělat, zatím nejsme na tom úplně špatně, no jsme na tom špatně, teď na to koukám. Prohráváme 10-4 a nás vyzabíjeli rychlejš, než jsem čekal, vůbec jsem z toho ani nevšiml, že takhle rychle chcípáme. Nicméně, zatím ještě to není úplně kritický, ještě je to furt tak nějak hratelný, ačkoliv to nebude vůbec jednoduchý. Ale my máme pořád plný životy a tak nějak vidíme na ten base tady, takže pořád máme ještě šanci něco s tím tak trochu udělat. Co mi co naspotilo, a je to ten nad náma, ten střední tank, o který se snad postarají naši. A nebo ne? Tak teď už to vypadá špatně docela, no. Teď už to vypadá docela špatně, protože máme poslední 3 zbývající tanky. Z toho jenom jeden je 6. týr, já jsem 5, že jo. A ta Artina je 6, teda ale to až tak nepočítám. Protože přece jenom tady už nemá moc nikoho, kdo by byl schopný nějakým způsobem spotit nepřátelské tanky. Takže ta nám tady asi už moc platná nebude. A já tady zkusím toho středňáka vjet aspoň, jestli třeba budu schopný mu dát nějaký ten hit nebo něco podobného. Tamhle si. Chytej. A tady je další, tam jsou 2, to jsem si nevšimnul. A dozadu. To je v háji. Bohužel, tady jsem mrtvý, tady už se nedá nic dělat. Já vím, že je tamhle, jaký tam zkusím takhle. Možná jsem ho i trefil, těžko říct. Každopádně, tady ta Artina společně s tím kávečkem asi už nic závratného nezmůžou. Teď teda to kávečko tady zkouší nějaký ten push, nicméně oni ho hitují ze zadu stejně jako hitovali mě. Jak vidíte, tak moc dlouho nepřežil. A my si počkáme, až oni nám tady vyjedou tu Artinu, což bude velmi rychlý. Ať se rovnou můžeme podívat na závěrečnou zprávu. Jak vidíte, tak tady ten středák už si pro ní vyloženě jede. A už jede tady dozadu i ze zad, vlastně další střední tank nepřátelský. Takže Artina to má víceméně za sebou, už je po ní. A my se jdeme mrknout na závěrečnou zprávu, jak jsme si v téhle bitvě vedli. Bohužel nás teda přijeli úplně brutálně, 15-4, což je víceméně strašný hunt. Tak, máme tady učenou palbu. Podíváme se na týmový score, kde jsme na tom nebyli vůbec špatně, na to, že jsme byli 5. týr. A podrobnou zprávu, kde jsme teda 10x vystřelili z toho, 6x zasáhli a 5x probili. Viděli jsme si nějaký 4000. A my se jdeme podívat na další bitvu s naším VKčkem. No, máme tady 5. týr, jsme na pouštní řece. A my pojedeme někam na pozici D7 nebo něco podobného. Vlastně mezi Dunu a ten kopec tamhle, ten, který vidíte už teďka na obzoru. Takže tam se pojedeme podívat a zkusíme tam něco zabít, uvidíme, jak se nám bude dařit. Nicméně proti nám jsou teda 5., 4. a 3. týry. Takže věříme, že by se nám mohlo podařit něco zlikvidovat, případně nadílovat nějakou solidní damage. Uvidíme, jak to půjde. Tohle dělo má relativně velkou průbojnost, opravdu se myslím střílí pěkně a spoustu věcí to dokáže prostřelit. Já se na to hned podívám. Jen co tady se dostanu z nějakého obležení těchto stíhačů. Má to průbojnost 150 a poškození 135, což je docela dobrý. To jsem ho hitnul, když jsem do něj naboural také ze zadu. Aha, tak sorry no, kámo. Sorry. A my jedeme dál, ale jedeme sem zatím sami víceméně. Nicméně měli by nás tady podporovat aspoň ty dva stíhači, ale čekal bych, že tady bude přece jenom o něco víc tanku, než jenom my. Ale neva. Neva, to ale ještě lehký tank, který se snaží něco spotit, ale dostal už dobrou damage, jak tak na něj koukám. Vypadá, že nějaký ten šrám už má, přece má 24% života zbývajících. Ale nás to nezastaví, my jedeme pořád dál, už se pomalu blížíme k pozici, kde budeme pravděpodobně střílet. Jestli se nám samozřejmě objeví nějaký nepřátelský tanky, ale já bych si tipnul, že ano, nebo většinou se tady objevujou, takže uvidíme, jak se nám s ním podaří vynaložit a jak se nám podaří prostřelit nepřátelský pancíře a tak podobně a něco zničit třeba. Tak, co kluci, je tady někdo? Zatím ne. Přemýšlím, jestli mi chce ještě jít jakože dál, ale možná i jo. Oni často bývají tále tak někde vzadu, mám pocit, nějaký stěhače nebo tamto kempívají. Čau. Jsme tady nečekal, veď. Oh, hitnul mě, tyjo, parchan. No ale neblokuj mě, kámo. Uhni mi voca, si jsou tady Artiny, já tady nemůžu být vystrčený takhle. Tak šup dozadu. A tále jí máš, prosím, že ty neboxiduj. Tak, nicméně tady náš lehký tank, který mě tady předtím blokoval, dostal už čočku a je po něm. Já jsem trošku i rád, protože opravdu
mi tady zatím teda samozřejmě dělal spíš věci k mému neprospěchu, než že by mi nějak pomáhal nebo asistoval nebo bůh ví co. Já teďka bych rád jakože tady trošku vjel, ale nechtěl bych to úplně pokoušet přece jenom. Zážiš nade mnou byl ještě ten lehký tank. Tak teď jsem popojil v pravou chvíli bych tak řekl, protože jsem slyšel potom výbuch střely. A jak víte, jak teď jsme relativně lehce prostřelili ten nepřátelský tank. Opravdu ta průbojnost je docela dobrá. Na tohle si netroufnu. A tohle ne. A teď se mi minul teda trošku, nicméně já tady se musím strašně moc zajíbat. Protože jak víte, tak tady střely od těch artin. Tady to kolem mě tyjo sviští jedna za druhou tyjo, takže já musím být opravdu pořád v pohybu. A on se teda nás možná vyjede podívat, co nevidět, protože byl tam takový náznak toho, že vyjíždí. Ale uvidíme. Se najdu lepší pozici, abych tam dobře sklopil dělo, když by se opravdu objevil. Ale zatím nikde nikdo. Zatím nikde nikdo, každopádně my prohráváme 1:4, co se skoro týče. A tam naši zničili teďka dva tanky, což trošku vybalancovalo skóre, už prohráváme jenom o jeden tank. Takže bychom mohli zkusit něco tady vyrošťačit my. Jestli se nám tady někdo naspotí. Co, naspotí nebo nenaspotí? Nikdo? To je čudné. Tak to ale toho no. To bylo naivní tohle, to bylo naivní. Tam musím dělat strašně málo z toho tanku na to, abych tohle trefil, zvlášť ještě za jízdy. Ty hade. Ty hade. Tak pojď. Tady máš asi trošku pohnu, kdyby náhodou artiny zkusili něco. Což je dost reální k téhle pozici. Já teďka budu každou střelu co nejvíc doměřovat, protože tohle bych nechtěl minout. Teď tady máme pěkně načatýho a už je po něm, super. A my můžeme postupovat tím pádem dál, já jsem tam byl teda docela neohroženě, docela zbytečně jsem dostal ten hit. Nicméně posledně jsme si s tím poradili. A tady se nám objevily další nepřátelské tanky. Já využiju toho, že tohle ten je z boku. A netrefím to, to jsem přesně chtěl takhle, samozřejmě. Tak pojď, tebe musím. On to minul, no ne, no ne, tohle ne, mates. Tak šup, dref se. No, hurá. Tak super, jedeme dál, teď trošku kick z děla, protože já mám pocit, že jsem měl domířeno. A to dělo střelilo úplně jinak, než jsem potřeboval. Nevadí, jedeme dál, vedeme 8:7. Podařilo se nám stav věci otočit v náš prospěch. A nicméně tady se nám byly další nepřátelské tanky, včetně Matildy, která by mohla zlobit. Co tam je snítá, ale ještě SUčko, což je Artina. Takže na tu se momentálně nebudu zaměřovat, spíš tu Matildu teďka dosekám, jak to jenom půjde. Uvidíme, jestli někdo dorazí před náma, nebo jestli dorazíme my, asi my. Tak super, je po ní. A můžeme se podívat na tu Artinu, která je tady. Tak šup, nabij to. A ktálí máš, a je po nás. Zabili jsme ji a potom nás zabila nepřátelská Artina, což je škoda, nicméně já jsem tam stál jako na porážku. A dali jsme si 4 kily, já si myslím, že týmu jsme byli relativně dost prospěšný. A určitě se ještě potom podíváme na podrobnou zprávu. Ale teď už se přesuneme do další bitvy s naší KV1, kterou tady někde vyštrachám, přesně tady. Tak jo, já jsem si musel to VKčko počkat a jsem trochu překvapený, protože jsem nečekal, že to ještě prohrajou. Nicméně, máme tady teda tankistu druhé třídy, bojovníka, potom účinnou palbu a rváče a dostali jsme ještě medaily za velkou vráži. Když se podíváme na týmový skore, tak co se damage týče, tak jsme měli úplně víceméně o dvojnásobek nebo víc než dvojnásobek větší damage než druhý týpek z našeho týmu, který měl 580, my jsme měli vlastně 1300. A 4 kily, nicméně bohužel jsme prohráli, což mi teda trošku štve, protože jsme z toho mohli mít spoustu zkušeností a tak podobně, ale nevadí, když se podíváme na podrobnou zprávu, tak jsme 15x vystřelili, 11x zasáhli a 11x probili, takže všechny střely, které šly na cíl, vlastně probili a viděli jsme si nějakých 16 000, ale nevadí, my se jdeme mrknout na další bitvu s naší KV1. Tak jsme na mapě Komarin, máme tady 6., 5. a 4. týry a my to tady vezmeme na tu levou stranu. Kde se pokusíme teda opět urvat nějaký to damage, já nerad jezdím tady tím středem na ten poloostrůvek, nebo jak to nazvat. Takže to vezmeme sem doleva. Protože si mezím asi nejčastěji, hraje se mi tady nejvíc pohodlně. Asi ze všech pozicí na téhle mapě, zkoušel jsem tu pravou stranu jezdit a tam mi to taky moc nesedne. Takže to zkusíme tudy. Jedeme sem aktuálně 4. Otázka, jestli ještě někdo se k nám přidá nebo ne. Vypadá to, že by možná tato SUčko mohlo, těžko říct, každopádně my můžeme jít dál, je tady KV85, Lachs a druhá KV85,
Takže ten lach by nám mohl nějakým způsobem spotit a my jsme mohli dávat nějakou tu damage, uvidíme jak to bude fungovat. Počkej, kam jedu? Teď jsem nekoukal a kecám a jedu úplně špatně, nebo jedu tam kam nechci jet. Protože jsem chtěl před tuhletím přejezdem, bohužel jsem to trošku minul. A musíme se teda otáčet a dojedeme tam teda dodatečně. A neuvidím tady náhodou, neuvidím, dobrý. To byl takový naivní pokus, jestli náhodou nějakým způsobem tam nezahlídnu nepřátelský stroj, bohužel ne. A my tady teda přejdeme řeku, konečně přebrodíme. A ocitneme se na druhé straně, kde by se nám snad mohli začít pomalu objevovat nepřátelské tanky. Tak dále, už naše KV-85 je v boji s Typem. A zatím to vypadá relativně vyrovnaně ten souboj. Uvidíme, jestli jsem schopný pomoct, já tady si také předmířím. Kdyby on náhodou zkusil vjet. Tak co? Zase bych nejednul tu naši KVčko. Bohužel naše KVčko to nezvládlo a vybouchlo tam. A tady by se mohl objevit tuhle ten tank, kterýho jsem trefil pěkně v té mezírce, tyjo. Parchanta jednoho. To jsem sám nečekal, že vyjde, ale vyšlo. Takže o to líp. A zkusíme se tady počkat. Tohle parchanta. Uvidíme, se nám objeví tále, což je docela reálný. Já jsem vystřelil pozdě. Nevadí, každopádně náš spoluhráč ho dorazil s KV-85. Což je základ všeho, podstatně, že je po něm a že nás nebude dál otravovat zpátky. To byla nepříjemná střela tohle. To byla hodně nepříjemná střela. Tak co tady máme, VK3601H. Tak možná bych se mohl zkusit tady věc podívat na ten kopeček, jestli tam nějakým způsobem neuvidím opatrně. Ale asi tam nesklopím dělo. Ne, nesklopím tam dělo. Nic, za zkoušku toho stálo. A my se přesuneme trošku víc mezi ty budovy a zkusíme pomoct tý KV-85, která to tam trošku pušuje tou stranou podél vlastně mantinelu té mapy. A zkusíme teda mu jet tam nějak trošku asistovat. Naspodil tam AMXo a ještě jeden tank, který teďka jsem nestihl se podívat, co to bylo. Nicméně AMXo už to má za sebou. Tady pod náma se objel Valentine, který ho tam zatím nechám asi bejt. Nepřijde mi jako nějaká zásadní hrozba, až na to, že nám tady hituje na náš stíhač tanků. Takže možná bych se tam na něj mohl jet podívat, tak nějak opatrně se zkusit spustit nad jeho věž, tak trošku kamikaze style. Tak jak to mám, máte srát, že jo? Čau. Já jako už někam nejedu, já prostě zkusím tady dorazit a pojedu zpátky až teď. Protože já jsem viděl, že na druhé straně mi nic nehrozí. Ale bál jsem se trošku Artin, ale měl jsem štěstí, takže zatím jsem naživu. Máme 2 killy. A můžeme se přesovat dál, tahle KV-85 dostala nějaký hity. Takže se jí zkusíme k ní pomalu přesunout a případně nějak asistovat, jestli někoho uvidíme. Nebo jestli se nám někdo naspotí, koho by se mohli hitovat. Ale zatím nic. Zatím nic. Co je proti nám ještě? Churchill? No. Jsou tam ještě 3 6 nebezpečný, no. VK-3001P a VK-3001H a ten Churchill, který by nám mohl dělat ještě problémy. Nicméně to VKčko je tamhle vpravo. Já bych se mohl zkusit podívat, jestli neuvidím tady dozad. Co? Ne, neuvidím. Škoda toho, nicméně KVčko tam naspodil Artinu, s kterou si snad poradí, takže o tu se nebudu starat. A my bychom spíš mohli zkusit vyjet tady ty nepřátelské tanky dozad, protože my tam máme jenom Toga. A to VKčko teďka docela klovlo, takže já bych si tady na ně mohl trošku počkat. Ty parchante, pojď sem. Pojď sem, vystrč tam ten zadek ještě jednou, já ti ukážu. Začne toho dělo. Tak co, ukáže se mi, uvidím na něj. Potřebuji co nejrychleji ho vyjet, protože ten tok vypadá, že je tam docela zatlačený k ústupu. A já tady na něj uvidím, takže mu hned pustím jednu, frajerovi. Tále jí máš. No našeho toga si nic dělat nebudeš prostě, tady máš druhou hned, čau. Bohem. Tak, super. Zbyly poslední 3 nepřátelské tanky, 1 Artina, 1 středák a 1 těžký tank, nicméně nám začali kepovat teďka. Ale my máme poblíž stěhače tanků, který bys nás tam mohl podívat. Věřím v to, že se otočil, že tam pojede podívat s tím togem. Minimálně tok už tam jede, takže snad by si s tím mohli poradit, já už tam pomalu taky pojedu. Kepovat teď rozhodně nebudu, podle mě, protože když oni kepou nás, což znamená, že oni by byli asi rychlejší.
Píše go cap. No tak fajn, tak já tam jedu. Tak já tam jedu, ať nevypadám jak nějaký vocas, který neposlechne, když mi radí. Tak fajn. Už tam jede i nepřátelská Artina. No já jdu capovat, no já budu doufat, že tam hodně nějak zvládnou, protože já než bych se tam přesunul, tak se nebude po všem. Takže věřím, že naši tam nějaký ty hity rozdají, no. Ale kdo z nich capuje, když koukám na ten radar, tak všichni byli mimo ten capture, tu capture zónu. No nicméně. Nicméně oni pořád capujou, nebo jeden tank capuje, je to ten lehký tank. A ten jejich Churchill ho kreje, takže já se přesunu rychle do cap zóny, ať můžu začít capovat. No jo, prosím, jedu jak to jde. Jedu jak to jde, už tady budu, ale vy taky musíte tam něco předvést, jako no. Tak, jsem tady a minimálně na remízu bychom to utáhnout měli, jestli ne navíc, ten stěž by tam něco ještě mohl zkusit, ale vymyslet si myslím. Já chápu, že má 1% života, ale tady jde buď o remízu nebo o výhru, že jo, takže bych to být ním zkusil, jako no, ale uvidíme, jestli něco zkusí vymyslet, my už vedeme, nebo ne, nevedeme, ještě nevedeme, a bude to remíza, jestli nedá hit, tak to bude remíza. Tak co, hitni ho, pojď. Ne, asi ne. Nevím, jestli se bál, nebo jestli to nestih. Každopádně, tuhle bitvu poslední končíme remízou. Dali jsme si 3 killy jsme si dali. Když se podíváme na týmový score, tak máme 700 damage, což není závratnýho. Podrobnou zprávu, 6 výstřelů, 5 zásahů, 5 průrazů a 9500 vydělaných zkušeností. A to je asi ideální čas na ukončení tohle let's play, máme nějakých 25 minut zhruba odehráno, takže já moc děkuju za sdílnutí, věřím, že se vám dnešní let's play líbil, pokud ano, dejte like, koment, odběr, anebo sdílejte, a já věřím, že u dalšího let's play ze hry World of Tanks, nebo u jiné hry se opět uvidíme, takže já vám přeju hezký zbytek dne, hezký svátky a pěkný den, mějte se fajn, čau čau.